Krásný den, vítejte u dalšího podcastu televize V1, který sledujete v našem vysílání, ale můžete se na něho podívat, pokud jste nestihli třeba začátek, také na YouTubeovém kanálu Východočeské televize a nebo na obvyklých podcastových platformách, jako je Spotify, iTunes Podcast a nebo SoundCloud. Mým dnešním hostem je Oldřich Žďárský, který je předsedou představenstva společnosti Živa, která je v Klášterci nad Orlicí. Krásný den. Dobrý den. Klášterec nad Orlicí, zemědělství. Možná úplně první otázka na snadě, jak se podniká, jak se žije a jak lidé vzájemně žijí se zemědělci na venkově. A tak nám se žije v Klášterci dobře. Je to krásný kraj, že jo, úpatí, nebo bych řekl Orlických hor. Zemská brána v našem regionu je, my hospodaříme vlastně v katastru Klášterce a Českých Petrovic, takže jsme i na polských hranicích vlastně, ty naše pole jsou, takže naučili jsme se tam žít a dlouhodobě hospodaříme a myslíme si, že baví nás to a myslíme si, že hospodaříme dobře, snažíme se i to naší prací dát i práci místním lidem, aby místní lidi prostě, kteří historicky i v tom zemědělství dělali, aby tam tu práci měli a našli. Takže my v současné době zaměstnáváme kolem 70 lidí a drtivá většina z nich je teda z Klášterce a z Petrovic. Pohraničí, česko-polské pohraničí, Orlické hory a ještě v podstatě periferie kraje. To jsou takové aspekty, které pokud by člověk scháněl klid, tak jsou ideální, ale pokud chce podnikat ještě v zemědělství, to asi není úplně ideální. A nebo je to ideální? Zajímavá otázka, zajímavý téma. Člověk, já to ani tak neberu, jestli jsme z tohoto pohledu toho zemědělce, protože tam je to o té půdě a o těch lidech. Jo, a musí se člověk jaksi jako s těma podmínkama nějakým způsobem zžít a vyrovnat, takže to jestli je blíž nebo dál k nějaké průmyslové nebo k něčemu takovému, to proto zemědělství není až tak úplně jakoby podstatný. V některé fázi to má spíše jaksi jakoby výhodu, že tam ta krajina, ta příroda není tak dotčená různýma teda nějakýma průmyslovýma exhalacema a tady tím, takže z toho to pohledu bych spíš řekl, že to je jaksi jakoby i pro nás výhoda. Je to výhoda i pro ty lidi, kteří tam žijí, že vlastně teda nejsou v takovým kontaminovaným prostředí, jako kdyby byli někde ve městě. Já když, a asi to nebudu jenom já, když někdo řekne zemědělec, tak se mě vybaví dvě věci. Je to nerudný sedlák a je to ten, který si stěžuje, že je sucho, mokro, že je teplo, zima. Takže je to hodně mylná představa, nebo tak to je? To je náš zemědělec, to je ten sedlák s bičem, kterého se každý bojí. Nevím, jestli se o každý bojí, ale já si myslím, že jste to úplně perfektně vystihnul. Sedlák alias zemědělec je ten, který má čtveroročních období za svého hlavního nepřítele. Ten prostě v zimě je špatně, v létě je špatně, na jaře je špatně, i na podzim je špatně. Vždycky něco najde, co mu stěžuje život. Takže je pravda, že někteří lidi, kteří zemědělce nemají tolik rádi, říkají, že jsou profesionální plačky. Ale já si myslím, že to tak není. Je pravda, že to zemědělství má trochu specifikum a to vidíme třeba i v tom průběhu letošního roku, té vegetace, kdy jsme v dubnu a tedy bylo hrozný sucho a jedno s druhým a teď na druhou stránku máme tolik vody, že v Pardubickém kraji za červen spadlo 280% normálu měsíčního, takže ty vody je zase jakoby hodně, což díky tomu, že my vlastně děláme venku v přírodě nebo s přírodou, tak nám to jaksi jako komplikuje život.
Jo, ale bohužel to tak je a musíme se s tím nějakým způsobem vyrovnat, respektive musíme se s tím naučit nějak žít. Samozřejmě jsou situace, kdy to je extrém, kdy to nejde, ale já si myslím, že ten zemědělec na druhou stránku je hrozně flexibilní člověk, protože i v těchto složitých okamžicích si musí nějakým způsobem poradit a musí se rozhodnout a musí něco dělat a musí žít, protože pokud by to nebyl schopen udělat, tak tady v podstatě nemůže být, nebo respektive nezajistí si podmínky pro svou existenci a zkrachoval by. Je pravda, že se stáváme banánovou republikou, která vytlačuje své zemědělství, svoji soběstačnost, zbavujeme se chovů kráv, chovů prasat, zbavujeme se výroby mléka. Je to pravda? Zlí jazykové říkají, že to současné zemědělství vstupem do Evropské unie bylo vyměněno za podporu pro strojírenství, respektive pro automobilový průmysl. Takže že prostě byl to obchod něco za něco v rámci Evropské unie. Já sám si dobře pamatuju, když jsem byl někdy na nějaké konferenci Milkwoche v Německu, jak tam tehdejší komisař pro zemědělství Franz Fischler uklidňoval německé sedláky a i rakouské a říkal jim, nebojte se tím, že vlastně v roce 2004 přistoupí ty východoevropské státy, nic se vám nestane, oni vám budou dodávat surovinu a vy ji tady zpracujete a bude se to vracet ve výrobcích. A dneska vidíme, že skutečně část této teorie, ale prostě se ukázala, že je skutečně pravdivá, protože my tím, že nemáme tolik to zatížení, nemáme tolik zvířat, jako jsme měli historicky, tak skutečně část z té své produkce vyvážíme, ale ona se sem vrací zpátky prostě zpracovaná s vyšší přidanou hodnotou. To si myslím, že je jednoznačně, je to vidět, jak na množství vyváženého obilí, kdy se vyváží víc než 50% vyprodukovaného obilí, protože tady nejsou tady prasata, který zežerou hromadu obilí, je tady málo drůbeže, i když ty stavy se třeba navýšily oproti 70. 80. letům, takže ty stavy jsou velmi nízké a nikdo z těch, není tady tolik zvířat, které by mohly tuhletu rostlinnou produkci, tu produkci obilovin sežrat a přetvořit hodnotnou živočišnou bílkovinu. Obdobně to je i u mléka, kdy v podstatě i my v rámci některých těch našich odbytových organizací vyvážíme mléko do Německa a vrací se sem zpátky v sýrech a v jogurtech a v tvarohách a tady v tom. Takže je pravda, nebo možná by trochu nadneseně se skutečně dalo říct, že to je takový koloniální způsob hospodaření. A je to dobře nebo je to špatně? Pro Českou republiku i pro nás, pro občany, je to určitě špatně. I pro tu ekonomiku českou je to určitě špatně, protože my tady pracně něco vyrobíme, vyvezeme to, tam to někdo zpracuje, což my bychom uměli taky. Teď i my máme špičkové mléčné výrobky, umíme je vyrobit, jsou velmi kvalitní. Nakonec vidíme to, že vlastně v současné době největší světový výrobce parmezánu, nebo mlékárna Bracale v Itálii, největší výrobce tohoto sýra na světě, má svůj největší závod v Litovli na Olomoucku. Jo, takže ta naše surovina, to mléko je velmi kvalitní a moc z něho dokáže udělat prostě takový špičkový sýr, jako je teda prostě ten italský parmezán. Jo, takže my tady to umíme, jsou tady šikovní lidi a tedy akorát v podstatě ty obchody fungují trochu jinak. Určitě teďka spoustu lidí bude říkat, to je ta Evropská unie, ta nás o to připravila a byste to v podstatě naznačil, evidentně to byl jasný kalkul a jasný plán, který už se zrodil kdysi dávno a funguje. Pomáhá Evropská unie nebo
to vlastně takhle všechno rozbourala. Jak vy to cítíte jako zemědělci? Máte od nich dotace, snaží se vám pomoci, nebo dokážete od nich vytáhnout nějakou podporu, stejně jako ji dokážou vytáhnout třeba v jiných zemích? Je na překážku ta Evropská unie, nebo se někdy stává partnerem tím, že se to taky rozběhlo a my vyrobíme, prodáme tam, oni dovezou, pošlou nám to zpátky, takže ty peníze někde musí se generovat? Víte, to je velmi, velmi těžká a složitá otázka. My jsme například třeba členem Agrární komory i Zemědělského svazu a tyto dvě naše stavovské organizace se již dlouhodobě snaží získat, abychom měli porovnatelné údaje, jak ty podpory vypadají u těch našich sousedů. Jakoby, jo, aby jsme skutečně si mohli porovnat a říct, jestli jsme nebo nejsme konkurenceschopností, ale bohužel se stále ukazuje, za prvé se k těm číslům nejsme schopni dostat, protože tam existují různé formy podpor, nejenom teda ze stran Evropské unie, ale především v rámci třeba Německu i v rámci těch spolkových zemí a tak dále pro ty zemědělce, což třeba u nás v rámci kraje a tak dále, jakoby přímá podpora taková žádná není. Takže my toto nemůžeme si jaksi jakoby nějakým způsobem dokázat srovnat na straně jedný, na straně druhý prostě historicky. My, když jsme vstupovali do Evropské unie, tak bylo řečeno, to bylo 2004 a mám teďka pocit, že bylo řečeno, že do roku 2013 po ty dvě plánovací období se ty rozdíly ve výškách podpor srovnají mezi východem a západem, mezi tou původní 15. Do dneska to není pravda. Vidíme, že někde dostávají 400 euro na hektar. My třeba dostáváme, mám pocit, 250 nebo kolik euro přímých platbách na hektar. Takže ty podpory jsou rozdílné. To je jedna věc. Druhá věc je, že samozřejmě nám, zemědělcům, je to kolikrát vyčítáno a furt se říká, že vy neumíte nic jiného, než jenom prostě říkáte dotace, dotace, dotace. Ale řekněme si popravdě, ty dotace vymyslel někdo a je to v podstatě jaksi jako sociální smír. Že jo, to znamená, ty potraviny někdo prostě přišel na to, že je potřeba, aby ty lidi, i kvůli tomu vlastně vzniklo evropské hospodářství, protože po válce byl ještě ten systém na lístky, že jo, na potraviny a tak dále, byla málo potravin, tak prostě prvním cílem, který bylo mimo ocele, tak prostě zajistit soběstačnost a výrobu potravin. Takže proto se to tam výrazně podporovalo na produkci. A tím pádem ta jaksi jakoby se i těm lidem dala levné jídlo, levná potravina. A ono to prostě přežívá do dneška, ale vidíme, že to je v podstatě na celém světě. Říká se, že jediný Nový Zéland zrušil veškeré dotace, když se podíváte na Ameriku, na Evropskou unii, na Japonsko, všude v Izrael, všude jsou obrovské dotace do toho zemědělství, protože tím si vlastně i ty politici kupují, jaksi jakoby, protože díky tomu máme i ty ceny potravin nízké a ty potraviny ani nepokrývají náklady výrobní, které jsou s tím, jo, ty ceny potravy to nepokrývají. Takže v podstatě ty dotace je hrozně, hrozně, hrozně složitá věc na straně jedný, na straně druhý. Třeba co se týče českého zemědělství, tak jsme, možná nám to může uškodit, ale my jsme v rámci jaksi jako čerpání těch dotací evropských úplně na špičce v rámci republiky. My každoročně v podstatě to uvozovka řeknu bez problému vyčerpáme. Jo, ty v tom období, to znamená, není u nás problém, jak si jakoby to nevyčerpat, to znamená, my jsme se to naučili, ty složité administrativní překážky překonávat, podávat ty žádosti a prostě plně je čerpáme, takže to si zase myslím, když to vidím potom, že některý průmysl nebo někde nějakých inovativních se to nečerpá, takže to zemědělství obráceně v tomto směru. Je to možná špatně, ale jsme skutečně na špici v rámci i teda, myslím, toho našeho českého hospodářství v rámci tady tohle čerpání.
Vyrábíte mléko, chováte zvířata, pěstujete něco, obilniny a tak dále. Děláte tohle všechno nebo se zaměřujete na nějakou specifickou činnost? Naše společnost sobě jakoby živá v těch Orlických horách. My hospodaříme dosti už v takových horských, vlastně v podstatě je to už horská oblast. Nad námi je ten vrchol Adam, který má, myslím, asi něco přes 770 metrů nad mořem. Klášterec má něco kolem 500 metrů. Takže a my zhruba hospodaříme asi na 1000 hektarech, máme 500 krav na mléko, a takže v podstatě ta naše výroba je zaměřená na to, abychom zajistili krmení pro ty naše krávy. A potom ještě dlouhodobě máme tradici v tom, že děláme brambory, sadbové brambory. Je pravda, že část i té naše produkce je tržní, to znamená, máme i nějaké hektary řepky, protože i v těch našich podmínkách naopak ta řepka je velmi ekonomicky velmi zajímavá a lukrativní plodina. Na straně jedný, na straně druhý, ona je taky velmi dobrá, jaksi jakoby předplodina, to znamená z hlediska kvality půdy a tedy ona je výnos výrazně přínosným prvkem v celé té jaksi jakoby soustavě. Takže není pravda, že řepka je to zlo, které tahá živiny ze země a prachy z daňových poplatníků a vlastně zkazí nám obzduší a je to vlastně jenom samý zápor. Nejste tohoto ražení. Řepka bohužel se stala jaksi jakoby nástrojem politického boje, kdy sklízíme my zemědělci, sklízíme v podstatě jaksi jakoby daň za to, že premiérem je pan Babiš, který má závody na zpracování, který jaksi jako tu řepku, takže v podstatě spousta lidí tu řepku právě vidí, jak si jako dává si do souvislostí s premiérem Babišem a takto to potom jakoby je prezentováno. Bohužel ta řepka za to teda nemůže. Jo. Ta řepka v tomto směru skutečně z hlediska jaksi jako agronomického, agrotechnického je skutečně velmi jaksi jakoby dobrá předplodina. Má to výborný jaksi jako dopady pro tu úrodnost, samotnou úrodnost půdy. A nakonec, i když se i ten její produkt, olej řepkový, se najednou říká, že to je jeden z nejkvalitnějších olejů, lepší než slunečnicový a tedy to znamená i ta samotná kvalita toho oleje je velmi, velmi, velmi dobrá, prospěšná pro zdraví obyvatel. A navíc je z toho i, jakoby se z toho udělalo velmi zajímavé krmivo i pro krávy. Jako řepkový šrot je jakoby u dosti chovatelů jednou ze základních prvků krmné dávky pro mléčné krávy. Mm-hmm. Pojďme k tomu mléku, to jsou taky takové výkyvy, mléko, máslo, cena nahoru, dolů, mléko, všechno do Německa, kam putuje a jak vzniká vaše mléko, kolik ho dokážete vyprodukovat a je to mléko, které si koupí lidé v regionu, nebo jaká je cesta mléka vlastně od zemědělce? Cesta mléka od zemědělce může být různá. Je to samozřejmě dáno trochu filozofií toho podnikání, toho sedláka, který to dělá. Na straně jedný, na straně druhý je to taky trošku dáno potom i těm počtem krav, které chová. Obráceně, čím máte víc krav, tak a protože ta kráva se musí dojít každý den 365 dní v roce, prostě, takže je to velmi náročný a je to vlastně jako vysoce sofistikovaná činnost. Vy potřebujete v podstatě prakticky každý den to mléko odvést. A nebo je maximálně existuje takzvaný obdenní svoz, kdy musíte mít o to větší nádrže, ale prostě jednou za dva dny to mléko musí přijít pryč. Protože ta kráva, prostě ta tvorba mléka ve mně probíhá prostě kontinuálně a není možný ty krávě říct, hele, dneska nedoj, nebo dneska je sobota, neděle, nepotřebujeme mléko. Takže
Vy potom potřebujete to mlíko odvíst. Samozřejmě jsou někteří chovatelé, kteří to dokážou, mají třeba nějaké mini mlékárnu, mají malou mlékárnu a něco vydělají z toho nějaký výrobek, ať jogurt, nebo sýr, nebo něco takového. Takže část té své produkce jsou schopní uplatnit v blízkém okolí ve svém regionu. Samozřejmě, když máte těch krav 500, jako třeba my, a máte denní dodávku 16 000 litrů mléka, takže z toho byste třeba denně, jestliže řekneme, že na kilo sýra je potřeba 10 litrů mléka, tak byste denně dělal 1600 kg sýra. Jakoby, jo, samozřejmě ještě teda nějaký zrání, že jo, ale těch 600 kg sýra, 1600 kg sýra, já v té oblasti Žamberecka prostě nejsme schopni denně prodat. Museli bychom to tak, že my jsme touto cestou nešli, jakoby nějakým zpracováním, a je to o spolupráci s mlékárnou. Takže to je vlastně u většiny je to cesta, že to mlíko musí teoreticky v naší republice do 24 hodin se ocitá mlékárně, která s ním dělá další jaksi jakoby zpracovatelské kroky, pasteruje, sbírá smetanu, anebo prostě tam přidává nějaké kultury. Jo, takže to už potom je do mlékárny. Samozřejmě u nás, takže a ta situace v České republice je taková, že my zhruba vyprodukujeme denně 8 milionů litrů mléka a z toho 20% zhruba se vyváží ven do Německa, a tedy na straně jedný, na straně druhý. Co se týče spotřeby, tak třeba u sýru jsme z 50%, 50% je z domácí produkce, 50% je z dovozu. To znamená, my kdybychom, na druhou stránku někdo říká, proč to nespracujeme tady, my bychom byli rádi, aby se to zpracovávalo v mlékárnách, které jsou na území České republiky, ale bohužel oni se potom s těmi produkty nedokážou dostat do těch řetězců, které tady jsou. Jo? Tam se dostane to české mléko zpátky, ale než musí pracovat německá mlékárna, a ta už ho se umí dostat. Okénko do toho, jak se podniká zemědělcům, jak se žije zemědělcům na českém venkově, nám zajistil a zprostředkoval můj dnešní host, kterým je předseda akciové společnosti Živa, která je v Klášterci nad Orlicí, pan Oldřich Žďárský. Já vám děkuji za návštěvu v našem studiu. Děkuji za pozvání.